Ahoj lidi, vítejte v další videu na mém kanále a toto bude letos kempování, nebudu to kecát a jdem na to. Tak kde je ta moje kámoška? Promiň, ujel mi autobus, musela jsem pěšky. Takovou dálku, jenom 2 kilometry, to je v pohodě. Aha, ok. Mně dneska napadlo, že bychom mohli stanovat. Nebo kempovat? Jo, stanovat. Hej, ale to je dobrý nápad. Hej, tak každá zavoláme pár kámošům. A prostě půjdem stanovat. Ok, tak jdem jim zavolat. Počkej, já donesu deky, ty jídlo a obě potom doneseme něco na to spálení, aby jsme měli oheň. Ok, tak jdem. Tak už jsem to tady donesla. No já taky. Tyjo, toho teda je. Tak budeme to tady udělat, že? Ale počkej, dneska jsou Vánoce. To budeme na Vánoce stanovat. Ok. To jsou ty věci na spálení, nějací plišáci starý, co jsem měla. Ok. Jídlo dáme na bok. Počkej, ti pomůžu. Je, dortík. A potom tady uložit ty deky. Je, ještě tady sušenka. Tak to jdem tady uložit. Tak, až tady budeme mít uložený, tak se ozvu. Tak, už to tady máme udělaný. Teď jenom na ně počkáme. Ok. Tam máme jídlo, tady máme něco na spálení a tady každý bude spát. Ok, tak si počkáme. Ahoj, jsem tady. Čusky, busky. Ahoj. Čus. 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 Ty jo, vy si každý pamatujete své místa, jo? Jo, čus. Čus. A ahoj. Teď už jsme tady všichni. Večer. No, tak jsme se už najedli asi a mohli bychom jít spát. Ok, ale dneska jsou Vánoce. No já vím, sice nedostaneme žádné dárky, ale tak to snad nevadí. Tak dobrou. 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 Ráno. Ježiši, au. Se lekla. A co to je? To jsou dárky. Ty jo, jich tady je, to bude asi... Tady byl Ježíšek, jak tady mohl vědět, že tady jsme. Nebo, nevím. No to je jedno. Lidi, stavejte, máme tu dárky. O, co dárky? Dárky, jo, dárky. Ježíši se zase počkej, jak dárky? Au, asi tak. Prostě tu máme dárky. Ale je to pojmenovaný. Toto je žeben pro Krystal, žeben pro Stelu, teda Ester, zrcadlo pro Stelu, čepka pro Honzu, pro Lucku sukně, pro Dominika telefon, pro mě kniha,
Toto není pojmenovaný. Náhrdelník pro Emu. Plíšek pro Kubu. Další plíšek pro Vanesu a další plíšek pro Fialku. No, ten pouštač je od nás všech. Ježiši, ale já pro vás dárek nemám. To nevadí. Chtěli jsme ti co dělat takové poděkování. Prostě tak. Aha, tak děkuju. Okamžitě si jdu číst. Jdu si číst. Já si jdu zkoušet novou čepičku. Já se jdu tu sukni zamilovala. Já se jdu učit se vypínám jako čarodějnice. Já jdu na mobil. Sáhnu si Minecraft. Jaká jsem dneska krásná. Hej, počkej, chci se učesat. Jau. Nový náhradník plíšák. Hej, můžu si s váma hrát s plíšákama? Jo. Tak příběh dopadl šťastně, takže to by bylo všechno z videa. Dejte like, odběr, komentář, sdílení, budu moc ráda. Jestli to bude aspoň jeden like, tak udělám určitě speciál. Nebo nebo můžete mi klidně napsat, jaké mám dělat videa. Určitě můžete. Takže dejte like, odběr, sdílení a ten zbytek znáte. Budu moc ráda. A ahoj u dalšího videa příště.